Čau, jsme tady zase. Ahoj. Dneska za náma přijel Martina Vrátil z Ostravy. Dal si tu cestu, asi 450 kW, že jo, v tom vedru, takže pecka. A dneska si dáme trénink rukou, uvedeme biceps a triceps. A před tréninkem si dáme, jako vždycky, Martin si dává taky, já si dávám taky ty samý BCAAčka s glutaminem. A dneska jsme se rozhodli, že si místo NOčka dáme spalovač. Protože vlastně ten spalovač nás nakopne možná ještě víc než NOčko. Ja, pro mě základ určitě ty BCAAčka. Já dávám BCAAčka s glutaminem, čisté BCAAčka vlastně, což je, dá se říct, novinka, tak to jsem ještě neskoušel. To já bych si asi rozmíchal fakt do trošičky vody. Jo, že ta chuť je trošičku horší, není to ničím ochucené, takže fakt to do sebe kopnou. A jinak jsem zvyklý tady na ochucené. Mango, paráda. Jo, a já to třeba dělám tak, že kolik bereš třeba BCAAček na tréninku? Já vypiju takový litr vody, takže si dávám dvě odměrky určitě. Dvě odměrky. Do litru vody to jde. Já třeba vypiju jenom třeba 3/4 litru, takže já si takhle dám jednu odměrku ochucený BCAAček. Potom, aby to nebylo tak silný ta chuť, tak si dám ještě BCAAčka instantní, bez příchuti. Dám si tam jednu takhle odměrku. Pak si vezmu ještě glutamin, taky čistý. Dám si tam jednu odměrku. A mám to jako 3 odměrky. A já to zkusím přesně jako ty. Trenér má vždycky pravdu, že? Takže stejnou recepturu. Jo, tak chuť potom není tak intenzivní a dostanete do sebe víc aminokyselin a dá se to krásně pít. Takže se to krásně rozpouští, jo, samo. Přesně tak, v podstatě samo. Bez míchání. Kolik jich to? Jednu určitě. Jednu. Ten spalovač je docela dost silný. Takže dáme určitě jednu kapsli. Já si občas dám dvě, ale já jsem si před chvíli už jednu dal. Takže teďka už si dám jenom jednu takhle. No, ty kapsle jsou takhle červený. Takže z nich jde respekt už jenom z té kapsle, jak vypadá. Jo, takže si dáme jednu. Říkám, mělo by nás to nakopnout docela dost a měli bychom se docela krutě potit za chvíli. Dneska budeme ten trénink začínat tricepsem a budeme to, takže dáme jeden cvik na triceps, všechny 3-4-5 sérií a pak budeme na cvik na biceps, zase si dáme všechny série, budeme to střídat, cvik na triceps, cvik na biceps. Já jsem zvyklý cvičit většinou, že si odcvičím celý triceps, potom celý biceps, takže pro mě trošku změna, což jsem rád, proto jsem to přijal, že? Aby mě trenér pořádně vycepoval. Takže první cvik si dáme trošku tak netradičně platku na triceps. Tady to občas dělám kvůli tomu, abych vyřadil úplně všechny ostatní svaly a mohl se soustředit jenom na triceps. Je takový izolovaný, je to příjemný, takže jdeme na to. Budu se připravovat vlastně pod Jirkovým vedením. Sice nevím ještě na které závody, ale viděl bych to určitě na příští rok. Asi na podzim až. A ještě ani pořádně nevím teda kam, ale samozřejmě priorita nabrat co nejvíc svalové hmoty a pěkně pomaličku, kvalitně, ať se netrápím k dietě potom, protože ji strašně těžce snaším, ale to asi každý, někdo lépe, někdo hůř, já fakt strašně. Pojď, zabereš, pojď. Když mi nestačí váha na těch kladkách třeba, tady těch izolovaných cviků, tak spíš zpomalím. No, pak je to samozřejmě daleko těžší, takže si nemusím ani nakládat takové váhy a přitěžovat klouby. Super, cítím to. Takže postupně zvyšujem samozřejmě váhu, jako vždycky to je jasný. Martin je vidět, že má naučenou fakt jakoby precizní techniku, že to není takový ten typ, že by jako cheatoval hodně při cvičení a tak. Teď už jsme spolu nějaký ten trénink hodili. A co mi právě líbí na Martinovi, že se snaží opravdu jako váhu dobře naložit, si co uzvednu, ale technikou správnou.
co nejsme moc silové typy, tak to hrajeme na techniku aspoň. To si tak musíme za něco vyvolit. Tak technika je základ. Jo, určitě před tím tréninkem se pořádně rozehřát, jak říkal Jirka, ty klouby, ty lokty, hlavně ty úkony toho tricepsového svalu většinou lidi zlobí. Takže to pořádně zahřát, potom je to mnohem lepší. Lépe se cvičí, lépe to potom procítíme do svaly. Super. Takže s dvěmi svými ručkama sedět na lavičce, základní cvik na biceps, budu to dělat s vytáčením. S vytáčením. Soustředíš se jako hodně vytáčet, toho malíkovou hranou nahoru. Krásně bere. Ta krátká hlava, ta vnitřní toho bicepsu. Teďka taky na to soustředím hodně. Ať se to trošičku zlepší, až to má pěkný tvar, ten biceps. Teďka v létě je to super, protože máme víc času. Protože není tolik práce, jako je v zimě. Takže chodíme cvičit někdy i dvoufázově. Snažíme se do toho šlapat fakt teďka co nejvíc. A dostat se zase do nějaké slušné formy, aby jsme se nemuseli za sebe stydět. V létě, když musíme být chtivku. Spalovač jede jako svině. Jsi spálený. Mám srdce v krku, tyjo. A to je biceps. No, už ty pacinky aspoň vyrostou trošku. To vypadá jak pastelky zatím. To jak jsem byl ještě mladý a hloupý, priorita byla hmota jakákoliv. No. Vím, že jsem před spáním vždycky dával pytlík rýže, zalil jsem to máslem, nabral jsem 10 kg za měsíc, ale vypadal jsem potom celý, jak po porodu. Takže celý popraskány. Břicho hlavně. Břicho taky. Já mám fakt strie úplně všude, strašné. Prvních 5 roků, jak jsem cvičil, tak pro mě pak byla priorita co nejvíc. Ať ukáže váha, důležité bylo číslo. Jestli sval nebo tuk, to mi bylo úplně jedno. Důležité bylo být obrovský a zvedat co největší váhu. Ani jedno se mi nikdy nepovedlo, ale popraskaný jsem. Vzpomínku na to mám dobrou. Máte tady strašně těžké činky. To nemůže mít 24 dní. Takže další cvik, dáme francouzský tlak s EZ-kou, můj oblíbený cvik, na hmotu tricepsu a pojedeme 4 série a budeme se snažit udělat v té nejtěžší sérii tak zhruba 10 opakování, určitě ne méně, protože zase není to nějaký silový cvik, takže jdeme do toho. Tady u toho cviku mám trošku jinou techniku než je běžně. Vůbec neřeším, aby dával lokty k sobě. Nechám ty lokty, jak mi dohou, poměrně dost od sebe, ale ten triceps tak hodně cítím. A tu činku taky spouštím víc na čelo, ne za hlavu. Sice tak, jak to dělám já, je to těžší, ale opravdu víc izoluju triceps a absolutně vůbec necítím jiný svaly. Takže si to takhle dělám po svým a tricepsy rostou, takže to je důležité. A nebyly lokty. Já se snažím mít ty lokty u sebe. Mám takhle naučenou tu techniku, vyhovuje mi to. Triceps krásně cítím. Vždycky své klienty učím, že musím mít lokty u sebe, tak přece nemůžu jít s loktama od sebe. Ne. Mám lépe tak cítím tu dlouhou hlavu, toho tricepsového svalu. Já jsem procvičen. Taky můj oblíbený cvik. Je dobrý, že každý má vlastně svoji variaci té techniky u každého cviku. Třeba když tady jedeme ten francouzský tlak, tak Martin
to jede jinak než já. A obom ten tricep zabírá fakt dobře, takže každý si musí najít svoji, přesně, svoji cestu. Vždycky platí nějaké základní věci, které by se měly dodržovat. Ale těch variací toho jednoho cviku je určitě víc. Každému to musí sedět, každý člověk je jiný. Jakoby ten základ, ta správná technika je samozřejmě na prvním místě. Ale prostě pokud to ten člověk, pokud ho nezlobí klouby, pokud krásně procítí ty svaly, tak nějaká lehká změna v té technice. Určitě, jak říkám, každý prostě jiný, každý to cítí jinak, každý by se ten trénink měl přizpůsobit trošku podle svého. A zábe, pojď. Krásně. Ještě, pojď, pojď, pojď. Pojď sám. Ještě můžeme, ještě dáš, pojď, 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 pojď. Ještě. A zaber. Pojď. Dobrý, Mary. Nějakých 10, myslím to bylo, nebo 11 opakování. Takže co největší váha, co nejvíc opakování. Ale dobrá technika. Vůbec se nepotím, dneska je to hrozný, jsem studenej. Vůbec se nemůžu zařát. Taky to nechápu, jak se někdo ve fitku potí. Nerozumím tomu. Svítka vždycky suchý. To je sranda přece. To není pot. Je vlhko zvenku, prší. Pět. Určitě. Pojď to zdák, jo, jde. Hop. Sám, sám, ještě jednu. Dvě ještě, pojď. A dří, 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 dří. Hop, trica. Skoro sám, jo. Ještě jednu. Je tam. A mám jí dobrý. Jinak já teďka v tréninku v podstatě pokračuju, jak jsem začal. Za začátku jsem nabral hodně, asi 7 kg za to byla chvíle, asi měsíc a půl. Samozřejmě kvůli svalové paměti tak to naskočilo rychle. Ty svaly se zase nahustily, naplnily. A teďka za poslední, řeknu, 3 měsíce jsem nabral třeba jenom 3 kg, ale tukem jsem šel ještě trošku dolů, nedržím tolik vody, takže opravdu můžu říct, že ty 2-3 kila jsou opravdu čistý svalový hmoty a takhle budu pokračovat dál, už nebudu asi dělat takový ty hardcore objemovky, kde za 3 měsíce přiberu 15 kilo, což jsem dělal dřív. Byl jsem akorát plný vody, nabíral jsem i tuk, takže takhle mi to vyhovuje víc a mám také pocit, že nabírám i víc svalů. Já zase snažím se to všechno dělat rozumnější, zdravější cestou, nejsem udejchanej, nejsem zalitej, prostě jsem v pohodě, nefuním. No teďka jo, asi když cvičíme, ale cítím se líp a tak to budu dělat. Prostě stačí bohatě půl kila za měsíc přibrat, ale půl kila čistý svalový hmoty je strašně moc. To máš vlastně za rok, 6 kilo za rok. To ani nepřiberu, 6 kilo za rok. Tak ještě méně, třeba 200 gramů za měsíc, když přiberu, tak to je pro mě úspěch. Lehký, viď? A jakoby já tyhle izolované cviky na biceps cvičím z lehčí váhu. Mm-hmm. Snažím se to. To je jasný, jo. Jak mě procítit, spíš takové pumpovací cviky to beru. Než abych tam rval nějaké váhy. Nadvedával prdel z lavičky a nevím co všecko, hrbil se u toho. Pěkně fakt procítit ten biceps. Přesně. Přece na ty izolované cviky jsou od toho. Aby se vám zapojil dál na ten svát, který chceme procvičit. Já bych tady na tom stancoval. Martin to přemýšlí. Ne, se mi líbí. Takových lidí se musíme cenit dneska už. Máš ty žíly úplně hrozný, ty vole. Hrozný, že? Taky se to nemůžu dívat. To je z ty koli včera, viď? To bude, no. Litr koli. Zdřímnul jsem si u filmu. Ne. Šílené, prostě. Strašné vedro. Termo asi budu doporučovat. Ty jo, to jo. Termo. Jak jsi říkal, z toho jde strach, ta červené kapsle. Hrozné. Ještě si vezmu litrička. Po každých 5 sum dáme 10, co? Dobře, no. Martin, mě chce zabít. Jsem zkazovanou sérii nejel 5 let, ty vole, aspoň.
To umřu asi. Nesmíš mi umřít, kdo mě připraví? To mi udělám dlouho úplně. Snaží se tím něco propagovat nebo co? Takže po pěti, jo? Po pěti. A vždycky ty pátého místo tam nahoře, aha, a ty zhodím ze zhora. Dobře. Dneska tam pěkně podržíš, zmáčneš biceps. Pět. Paráda. Pomaličku, pomaličku. Bych nic nezhodil, že? No. Pojď ještě, pojď. A ještě jednou zhodíme. Konec tréninku. Ty to hraješ teda. No to jo. Štípou mě oči. Wow. Nikdy si neberte dvě kapsle Red Thermo. Jak dopadnete jako já, ty vole, teďka. Pecka. Jsem rád, že jsem myslel, že jenom ty budeš to zhazovat, ale já. Vole, ty si to na mě vymyslíš a myslíš si, já tě nechám, ne? Tak já. To musí být. Co jsi? Tři, čtyři, pět, a to šíří, čistě jo, čistě. Jeden, dva, lopty furt dole, tři, čtyři, pět, o, nech ty ramena, dva, tři, čtyři, pět, a dál pět. Jeden, dva, řádně si to vychutnej. Tři, čtyři, pět, dobrý. Už mi příště něco napadne určitě. Ještě jdem jeden cvik na biceps. Jupi. Nic neuvědomil. Nevadí. Je třeba. Takže biceps odkouřený. A teďka dáme se cvik na triceps. A na triceps teďka budeme dělat s jednou ručkou francouzský tlak za hlavu. Pěkně na dlouhou hlavu tricepsu. To je ta prostě taková, ta, kde je nejvíc masa. A i tohle. To ukazuje na správnou ruku. Strašně často se právě setkávám, že lidi válí různé kladky a to, ale zapomínají na tyhle cviky, kdy se vážně procvičí to dlouhá hlava. Základy, vždycky volná váha, to bude prostě vždycky základ, který bude platit na budování hmoty. Já v podstatě, když cvičím triceps, tak vždycky dělám nějaký cvik za hlavou, s jednou ručkou, jako francouzský tlak, nebo jednou rukou, obouma rukama, ale vždycky za hlavou. Přesně, za hlavou, nad hlavou, francouzské tlaky leže, v sedě, nejlepší cvik, přesně, vždycky zařazuju, ležím tady. To je vždycky prostě, jde to opravdu na tu hlavu, která dělá tu ruku takhle jakože do šířky, do strany, prostě ta dlouhá hlava, ta největší hmota, triceps. Takže triceps je hotový, ještě dáme jeden cvik na biceps, dáme si takovou trošku specialitu a budeme dělat cvik s velkou činkou, budeme sedět na hlavičce, uděláme 7 až 10 opakování, pak se postavíme a vlastně dojedeme zbytek nějakých 7 a dalších 10 opakování ve stejném rozsahu pohybu. Jo, tady tím způsobem ještě víc napumpujeme krev do bicepsu a zapojíme víc svalových vláken. Já se tam pozvedám nohama. Tak tu dál. Za
jsem se malem posral na zítra. A když jsem líný si nadávat váhu, tak zpomalím. A je to jak kdybych zvedal těžší váhu. Já to schválně zkusím, jo. Ty to nedám ani cíka. Co? Vybírat. Žádný cheating hlavně. Odpolo čistě být základem. Hej. Pohodl ty základ. Tak. Jo, kolik dáváš hydra po tréninku? Hele, já dávám 50 gramů hydra po tréninku. Po každý. Takže do našeho nového šikru, oblíbeného. Jasně. Takže hydro tady máme takhle v krabičkách udělaný. Pro lidi ve fitku. Takže vždycky, za každých okolností po tréninku, odměrku a půl hydra. Vždycky. Hned po tréninku, okamžitě. Ty vidíte, že i ta rozpustnost je úplně dokonalá. Absolutně žádný hrudky, nic. Tak, ještě jednou děkuji za trénink. Na svaly. Na svaly, pořád na svaly. Takže to je dneska všechno. Peckový trénink rukou. My vám děkujeme, že se na naše videa díváte, budeme v tom pokračovat a já se rozloučím s Martinem, má před sebou velkou štreku do Ostravy, moc si vážíme toho, že za náma takhle přijel pro rady, pocvičit a bylo to super, no. Bylo to super, perfektní, zase rád přijedu, byli jsme tady vlastně na celý víkend, včerejší trénink, dnešní trénink, včera kino, prostě paráda. Završíme to hydrem teďka, zhodčíme se. Jasně. Jak říkal Jirka, ty rády prostě. Jirku jsem si jako trenéra vybral už jenom z toho důvodu, jaký má perfektní přístup. Na nic si nehraje, strašně si ho vážím jako člověka. Úplně. Prostě líbí se mi, jak se zajímá o to, jak to jde, jaký je ten progres, jak se mám celkově. Není to jenom o tom, že by mi prostě bez hlavy napsal nějaký jídelníček, tréninkový plán a čekal, co z toho vyleze. Ale vše spolu prostě řešíme tak nějak průběžně, perfektní spolupráce. Všem doporučuji, pokud někdo chce se připravit na závody, nevím, jak na tom Jirka samozřejmě časově, jestli ještě má prostor, nevím, jak na ty jelby. Ale vážně doporučuji, úplně perfektní. A samozřejmě i ty doplňky, hlavně to hydro, to je pro mě špička s PCAčkama.